pustím šek, je spojený šek na 10 000 korun. A musím říct, že to bylo velmi, velmi, velmi těsné. Bojovali dostatečně, ale potom musím říct, že opravdu těsně jednokrovým náskokem to vyhrálo. No, tak je to vaše, tak to řekněte. Jedná se o Jírovcova. Takže... Tak já se vám říkám, že se nebylo to kvůli samozřejmě Berlin, protože naše firma je proslula tím, že když přijdete občas, tak tady uvidíte Berle, buď to moje nebo kolegyně, podle toho, jaký sport se zrovna provozuje. Nebo jsme tady jeden čas měli tři Berle najednou. V podstatě Berušky. Děkujeme. Ještě jednodušší s těma omluvenkama. Tak a smlouvu podepíšete potom s panem Šolcem. Takže moc gratulace utíkají do Českých Budějovic. A já bych vám všem na závěr popřála, aby vás touha po poznání neopouštěla, protože když člověk ztratí touhy, tak vlastně ztratí smysl života a to je hrozná škoda. Tak vám přeju, aby vás to nikdy neopustilo. Moc krát vám děkuju za pozornost a myslím si, že i jménem společnosti MicroRisk vám gratulujeme k úspěchům a přejeme, abyste byli šťastní a spokojení lidé. Ať děláte to, co vás baví, protože evidentní bylo, že vás to všechno baví, takže blahopřejeme vám a držíme vám palce. Děkujeme a nashledanou.